Čus, se Čivelíka, dneska už Čivelíku z dalšího Minecraftu a dneska lidi budeme utíkat před kočkou. Před touhletou krásnou číčou vidíte ji tady krásně, protože dneska se z nás stane myš. A máme tady minihru, která se jmenuje Escape the Cat, no logicky, když budeme utíkat před tou kočkou, že jo? No prostě, my se staneme dneska myší, která bude prostě utíkat před kočkou a zároveň budeme získávat tady tyhle ty sírový dolary v podstatě, který si vlastně budeme moci kupovat nějaký upgrady a podobně. A vlastně ta mapa bude takový něco jako parkour, něco v tom stylu, i spojená třeba ze, jestli si pamatujete třeba minihru Subway Surfers na mobil, tak něco v tom stylu by to asi mělo být. Prostě musíme utéct před kočkou, budeme tam sbírat věci a různé věci a nesmíme se samozřejmě dotknout žádných z těch věcí, máme se dávat pozor i na tyhle ty věci, no bude to hodně komplexní, jsem na to fakt strašně zvědavej a doufám, že se vám to bude líbit. Samozřejmě pokud jo, tak určitě hoďte like, když to je přes 800 likeů, bude to skvělý, no a pojďme se do toho vrhnout. Máme tady teda lobby, vypadá to, že tady se asi nejspíš budeme moci měnit různý level. Tady máme třeba level město, tady máme tropical, tady máme kingdom, dobře, o to docela dost tady, a pak je tady nějaká jarní mapa, temple, mountain, frost, industry, kam kolik těch map tady je, strašně moc, kámo, strašně moc jich tady je, takže necháme si ten city, co tady teďko byl na začátek. A tady samozřejmě, jasně, něco máme a change difficulty, zatím to máme teda na easy, takže na easy bych si to i momentálně i nechal. A vím, že tady byl teda dokonce někdo nějaký obchod, vanity shop, hele, na to. A vy si tady potom můžete kupovat takovýhle traily, nebo takovýhle traily zajímavý, anebo dokonce i nějaký bonusy, co jsem tak jako viděl snad, ne? Dokonce teda tuhle tu minihru můžeme hrát i v PvPčku, nebo jako s někým nějakýma lidma, takže pokud byste třeba lidi chtěli, abych tuhle tu minihru si s někým zahrál, třeba bych přemluvil makinu, abys to se mnou zahrál, ano, uvidíme, tak samozřejmě hoďte like, jak jsem říkal, no ale prostě uvidíme, jak na tom prostě to bude, jak jestli to opravdu chcete, že jo. Hele, jdeme se to vrhnout, dáme tady start game a uvidíme, jak tohle to reálně dopadne. Já jsem fakt zvědavý, jak uteču před tou kočkou, hele, čuš na to, takže 5, 4, 3, 2, 1 a jdem na to, ty krásu, běžím strašně rychle, počkej, jak mám sakra tady před to dát, ne, číča, ne, nech tě bejt, bože můj, toto je docela šílený, teda, jo, jasně, tak si tady byl ten, dobře, spadli jsme do vojdu, to bylo docela šílený, teda musím říct, že ta kočka byla velmi, velmi nepříjemná, ale získali jsme teda alespoň nějaký pointy, máme 1000 cheese pointů, 1000 sejrových pointů. Zajímavý. No, opravdu je fakt o tom, že musíme se dát pozor na to, kam budeme stoupat a podobně. A hlavně nesmí nás teda ta kočka dostat, jo, takže to bude docela zajímavý. Ale takže tady máme teda evidentně teda jump boost, takže můžeme vyskočit takhle nahoru a můžeme běžet rovnou zase dál. Takže je to krásně přeskočit, jasný. A teď se dostaneme sem. Další cheese pointy, pěkně. Zatím teda musím říct, že to vypadá velmi dobře. Takhle přes to můžeme přeskakovat, jasně. Vyhybej se. Hele, cheese point, dobrý. 50. Už má ta čičina už zase za mnou. Jej slyším. Jsem se utopil, sakra. No jasně, a když se utopíte nebo zemřete, tak vám seberou 10 pointů, no tak to je docela takový jako naprtno. A tak jako co se dá jako dělat. Nicméně pojďme se kouknout do toho vanity shopu, pokud si nemůžeme něco schválně teda koupit, jo. Za 400 pointů si tu můžete koupit takový ten city trail, jasně. Za 400 pointů je tady ten srdíčkovej, pak je tady ohnivej za 500, anebo Jurassic potom i, a ten tady teda není ukázaný, což je vtipný. Já bych chtěl třeba autíčkovej, ježišmarja. Já bych chtěl nějaký sejrovej, máte tady nějaký sejrovej industry. Jo, počkej, to si můžeš odemknout právě za ty pointy, si odemykáte další levely, takže vy je nemáte automaticky odemknutý. Jo, takhle, takže vy si to fakt musíte takhle odemykat, no tak to je docela vtipný, tak já teda těch 1000 pointů si spíš momentálně teda nechám, to si spíš odemkneme teda nějaký ty levely další. Já si odemknu třeba New York level a odemkneme si právě ten Jurassic level taky za 500, takže teďko v podstatě máme teda 70 a momentálně teda mít víc ani nemůže. Takže pojďme teda na zase další hru, pojďme se do toho vrhnout, uvidíme, kolik teda dostáhneme. Jo, počkej, tady start music, jo. Dokonce se nám zapne nějaká hudba. Ježišmarja, tak to bude zajímavý. Máme hudbu lidi nějakou k tomuhle tomu, jo. Tak jdem na to, pojď. Hele, 10 pointů, dalších 10 pointů, skvělý, paráda. Můžeš rovnou takhle zdrhat zase tudy. Teď tudy jsme už teda utíkali, to už si teda všechno pamatujeme. Dalších 10, takže máme 30 za tuhle tu hru zatím. Zatím v pohodě. Tady dalších 50, skvělý, takže bychom měli teďko
180, stačí čina, už si všiml se. Ne, jsem to zde vyskočil! Takže mám teďko 140, no tak to jsme si teda jako moc nepomohli, teda jako co si budem. Když tak za chviličku zkusíme nějaký ten další level, aby jsme teda když tak mohli získat nějak jako víc těch pointů, nebo jako prostě, aby jsme mohli zkoušet na nějaký jiný mapě, chápem se, ale uvidíme. No takhle, pojď tudy, parádička zatím v pohodě, teďko to docela stíhám podle mě i daleko rychlejc, ale hlavně já teda musím vyskočit konečně tam, protože já jsem tam nevyskočil celou dobu. Hej, teďko mě zabije. Co jste mu říct? Pošta. Lidi, je fakt úžasný, když mu tady chcete natáčet, nevzničuji se vám tady začne volat pošta, no, takže super, musel jsem si dojít pro balík. Ale nevadí, tak se pojďme vrhnout teda do další hry. Nic jsem s tím bohužel nic jiného udělat nemohl, že jo. Tentokrát už opravdu slibuju, že tam hodím ten space a že to dám. A jestli to nedám, lidi, tak už jako fakt reálně nevím, co teďko fakt jako s tím mám udělat a půjdeme prostě na nějakou další mapu. Protože neříkejte mi, že jsem taková lama hned na začátek, to je pe šílený, ty kráso. Makro, nekoukej na mě a neříkej, že to je tak pravda. Makina začala na mě kývat, že jo, je to tak, prostě jsi lama, no. Normálka, no, chápem se. Nicméně, takže tady tudy a vyskoč! Krása, lidi, konečně jsem vyskočil a máme to dobrý, takže tudy, ano, super. Jeden ten point jsem nezískal, protože tam jsem teda nemohl skočit, ale půjdeme třeba tudy. OK, další bodíky, skvělý, děkuju. Kámo, dobrý, 10 dalších cheese pointů, teďko jsme mali udělali totální velký rekord, lidi, že už na to prostě dostali jsme se někam, kde jsme ještě předtím nebyli. Šílený, dobře, teď si musíme pozvat na ty děury, to není moc dobrý. Tady další pointy, kočka nemá vůbec šanci, teda jako zatím. Má slyším někde úplně totálně jinde, než by měla být možná. Tak vyskoč, skvělý, dobře, tudy. Proč mi přijde, jako kdybychom to teďko běhali do kolečka? Ne, nej to, počkej. Úplně podobná mapa mi teďko mu teďko přijde. Strašně podobná, ale není to podobný, je to úplně co jiného. No prostě, chápem se, jako vypadá to úplně stejně. My jsme 410 pointů už mu teda máme, jako docela dost jsme teďko nabrali za ten level, což je hodně hustý. Hele, jsem psem. Dobře, pointy, díky. To bylo super, že jsem takhle si toho všimnul. Kdybych si to nevšiml, tak jsme v nejde, že nemáme pointy. Dobrý, čičina je stále napravo, i tam slyším někde pozadí. Tudy, OK, tudy, šup, že jsem se zpomalil, sakra, ne? Máme to! Nenechali jsme se chytit a dodělali jsme level, no tak paráda. Máme za to 455 pointů, no tak to je úžasný. Pojďme se teda kouknout do toho Vanity Shopu a pojďme si třeba odemknout tadyhle ten trail, který prostě, jo, máme za sebou. I když já ho stejně teda jako reálně neuvidím, protože já to nemám ve třetí osobě, ale kdyby jsme třeba hráli s někým, tak jako aspoň někdo by to jako viděl. To je docela fajn. Pojďme se teda vrhnout teda na další mapu, dáme si tady teda Tropical nemůžem. My jsme řekali, že máme teda ten Jurassic, že jo? Nebo New York vlastně, ten máme vodem Clay. A jasně, že každá mapa má prostě jinou mapu, tu jinou muziku. To je hustý. No tak uvidíme, jaká bude tato mapa New York a pojďme se teda do toho vrhnout. Na to jsem strašně zvědavej. Jdem na to. Sláva. Takže tady teda už máme teda nějaký jiný věci, které máme přeskakovat, což je hustý. A musíme se stejně teda jako Noriku před tím, že jo, vyhybat prostě všem těm různým věcím, že jo. Tady máme dokonce i auta, teda, který musíme přeskakovat. Teď jsem nezískal Sejra, to je velmi špatné. A tak zatím v pohodě. Zatím to zvládám. Počkej, seber ten Sejra, dobrý, tak. Dobrý. Tady máme jak metro, ty krása, to je hustý. Ježba, ne. Mně přijde, jako kdyby tam se mleli dvě hudby dohromady, no nevadí. Nicméně teda jako podělali jsme to. Máme 135 pointů, takže to musíme zkoušet ještě jednou. Jakože dokud posavať neudělám ten level, tak to dneska neukončíme, protože já prostě chci ten level dodělat, lidi. Reálně, já vám říkám, že to dneska doděláme. Tak tady mám, hele, jedny pointy a co tady budeme mít někde dál, protože tady teda tak moc pointů na ten začátek jako nebylo. Další pointy, tady, zatím jako v pohodě, hele, pointy, dobře. Tady máme jedny pointy, já se ještě tady musím drbat do toho, to je úplně šílený. Taky to, když vás najednou zničí, nic prostě začne něco svítit pod nosem, ale vy to prostě u toho končit nechcete, že jo? Taková ta normálka. Dobře, tudy, ale tady máme to metro, tady jsme byli předtím, jasně, přeskočil jsem to, dobrý. Tady jsme ještě teda nebyli, jo, takže to je teda druhá zastávka metra. OK, pointy, díky. 50, kámo, dělej, běž, nesmí nás kočka dostat. Tak, tudy. Já slyším jich za sebou úplně totálně. To není dobrý prostě, kámo. Dobrý, pojď. Skákej, dělej. Pointy, tudy,
OK, takhle stačí jako lézt jenom po tomhle tom. Vezmi si tohle. Kámo, a vyskoč! Pěkně. Tak tentokrát jsme to taky dali v pohodě, ne jako poprvé, když jsme to tam úplně totálně lamili, že jo, když jsem tam nemohl vyskákat. Dobrý. Už by mohl být konec levelu, ne? Možná. Čekej, vyskoč, dobrý. Skvělý, takže hezky tohle to seber. Super, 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 další pointy. Kámo, bridge, tam je konec. Konec, počkej, vezmi to. Ta kočka je tady všude, ne? Kde je ta kočka? Nevím, ale mi to je jedno, protože jsme to ukončili. Super, plus 5 pointů jsme dostali. Úžasný, tak jako nečekal jsem, že to dáme takhle rychle, ty krásy, jako to jsem fakt nečekal. Pojďme se teda ještě vrhnout na ten Jurassic level, ten mě hodně zajímá. Zá zajímavá hudba, tak to je docela fajn, tohle si užijem. Hele, jsem zvědavý, jestli tam budou i dinosauři všude možně kolem nás, protože jestli jo, tak to bude úžasný. Jdem se o toho vrhnout, pojď na to, kámo, vypadá to tady docela dobře, všude samý kosti, ty jo. Hele, šup, další pointy, teďko se máme vyhýbat kostím, jasně, takže prostě každý level má svoje vlastní věci, kterým se musíte vyhýbat. To je jako docela originální, to je fajn, to se mi líbí, že vždycky to máte prostě v nějaký jiný tématice a vždycky to máte nějak i jinak uspořádaný, to je fakt pěkný. Tak zatím teda jako žádný pointy tady teda skoro nebyly, krom jedních. Jsem dostal jako 10 pointů jenom, jo, to je všechno, to je docela jako špatný. Pojď, uhni se kostím. Tady máme 50, dobře, hezky jsem to přeskočil, protože jako abych aspoň nějaký ty pointy jako dostal, že za tuhle hru, tak aspoň tu 50 jsem chtěl získat. Ale zatím vypadá tady, že máme lávu, jo, takže pozor na to, musíme se vyhýbat i lávě už tentokrát, nebo lávě, těm lávovým blokům, že jo. Hele, 50, jo, šup, pěkně. Kočku za náma vůbec jako zatím neslyším, takže jsme jako podle mě úplně v pohodě zatím. Jsme strašně rychlí, což se mi strašně líbí. Pojď, hele, vyskoč. OK, pointy, děkuji, pointy, krása, vyhýbej se všemu, dělej, vyhýbej se. Jasně, pointy, skvělý, z ní jsme se vůbec ještě nezastavili, jo, nic jsem zatím neštrejchnul, což je dobrý. To je zatraceně dobrý, ty krása, dobrý, a další 10, OK, pojď. Neříkej mi, že tady ještě nebude konec, já si myslím, že možná konec bude, že možná tenhle ten level dám na poprvý, ty krása, jestli ho dám na poprvý, jak to bylo hustý. To bych fakt jako nečekal, že bych to dal na poprvý, ale vypadá, že jo, hele, ten level vypadá velmi lehce, ne! Protože to byl konec už. Protože tam už byl konec a já jsem to takhle podělal krásně na konec. No, nevadí. I tak lidi, já myslím, že ta hra fakt jako se mi líbí. Fakt se mi to líbí, ta mini hra. Určitě bych to třeba zkusil natočit ještě s někým, protože ve dvou to určitě musí být větší sranda. I tak, pokud se vám video líbilo, určitě nezapomeňte hodit like a my se uvidíme někdy příště u dalšího pokračování. Tak zatím, čus.